z oblasti, kde se koná jarní svod. Dovolím si vzpomenout na nestora kinologie, pana Stanislava Lažu, který zde fungoval, byl mysliveckým hospodářem, byl velkým kinologem, byl chovatelem německého krátkoslezského ohaře, byl organizátorem těchto svodů a všech kinologických akcí zde ve Vyčicích i v celém okolí. Musím připomenout, že v tomto krásném prostředí se konaly i všestranné zkoušky. Když jsem vzpomenul na přítele Stanislava Lažu, já jsem měl tu čest v roce 1973, je to už hrozně dávno, stát